Dneška se dá dít, takže se dávám lupičky. Jdu namočit i s prstama, aby to klouzalo v prstech. Takhle stačí jenom přitlačit, zahladit. No. A káhnina je natolik plastická, dá se popahovat. Čili takhle se vytáhne. Pohone. A je jehočko hotové. Není to žádný zázrak, chce to trošičku akorát cvik. Zase, jo. Zatlačí se. Dá se potáhnout, může se potáhnout. Když je velké ucho, tak se potahuje, pomáhá se ještě druhou rukou. Zase. Ten kopečku v Olmouce a ti jsou tady jako ráj. Ahoj, no buďte, hele, tam jsou mamu. No. Já si to tam hlete, ty mojí máma pošlej. Tady myslím, že ty můžem taky ty granula. Tyhle, co ty chodí? Ne, tamhle. No, ty k tobě asi nepřijdou. Ne, proč to jsou ty pro děti, ne pro mě? Mohli jsme to provedit. Myslíš, že my uděláme, bo tak můj brácha. Dobrá, ty je to provedit. Dobrá, ty když víš, no já jsem to už. Když tak uděláme potom blíž. Potom druhé, až z toho máš nějakou radost. To bude skoro, no. Jeden ani neudělal. Říkala, možná. Jo, protože když je víc. No! Takže to nejde. No tak si to zkus. Podívej se. No tak si to zkus sám. Největší hlas. Vo studi. No, tak si to zkus. Uvidíme, kde je tady ve studa. Vidíme, kde je tady ostuda, zkusit to. Pozor, Kuba, uvni se. Halo. Jsme na to, hrad Bouzo. Ani Branko nevíš, že Pavel musel tam.
Já zase budu hrát hlavní roli. Nebo. Je tohle to vůbec možný? Bych taky měl dělat nějaký snímoček posledný. Já vás holky vyfotím. On právě, ale Roman on nedělá snímoček. On, no tak on dělá... Že Roman nějaký, dělá on dělá, dělá stoček nějaký, ale já si stočím. Josef jako papi, já si tě vyfotím. Žádně na to. No, zatím to drží. No tak první dobrých 10 minut, ne? No. Jo? Ano, ale to dělá jako papíra, přitačí pokyci. No, já myslím dobré, jako vždycky, úžasný. Počasí nic moc? No, počasí nebylo úplně nejlepší, ale vzhledem k tomu, že červenec byl celý špatný, tak ten srpen, tak, nebo počasí na našem táboře nebylo tak tragické, bylo teplo, i jsme se koupali, nebylo vedro na bíle, ale já myslím, že dobrý. Vlačko, jaký máš dojem z Humáče? Jaký máš dojem z Humáče letošního? Dojem z Humáče. Ne. To je klasický obrázek, jak se Josefinka chová na táboře. Ne. Josefinka usměje. Líbí se ti tady? Jo? A co děláte s Martinkem, Josefinko? Chytáte ryby? Jo? Jenom jedna. Tak to je hezký. To je hezký záznam. Josefinka byla si včera na bojovce, když byla tu má. Byla si? A jsou tady... Ale bála jsi se? Byly tam světilka? A nebála jsi se? Bála, to je hezký, že jsi to přiznala, ale nakonec to dobře dopadlo, víš?
se bála. Nebála jsi se, ale nakonec jsme dorazili do tábora a dobře to dopadlo. Josefína, kolik je ti? Josefína. Mám ještě zajít. Kolik ti? Ne. Pět, jo. Pět ti bude. To ti teprve bude. Řekni 3,5, Josefinko, řekni. 3,5. To už je velká holka, ne? No, tato má divný okolí. Je neděle 6, jo. Nemračuji to.